Krásný dobrý den, vítám vás při sledování dalšího vydání Dakaru za oponou. Na vašem kalendáři je právě teď datum 12. ledna roku 2020. Ovšem arabský kalendář, ten je trochu odlišný, protože začal až roku 637 našeho letopočtu, tak dnes máme rok 1441 a máme 15. den měsíce Jumada el-Ula, což je náš květen. Jsme v polovině závodu na takzvaném rest day, kdy si závodníci dopřejí jeden den klidu a odpočinku. Dakarský volný den rozděluje tuto soutěž na dvě části. Dnešní den je určen pro mechaniky, kteří v rámci těchto hodin mají poslední možnost připravit závodní stroje do druhé, finální, závěrečné části Rally Dakar a jezdci a manažeři týmů si zvou do bivaku své partnery a sponzory. Náš průvodce po Riádu je Vojta Staněk, který už nějaký ten čas svého života tráví právě zde, v této zeměpisné lokalitě. Vojto, jak dlouho jsi zde v Riádu a na jakém postu pracuješ, kde? Tak já už jsem tady 10 let a pracuji v nemocnici pro National Guard a dělám tady fyzioterapeuta. Ty jsi měl možnost se poprvé včera a dnes setkat s Rally Dakar na vlastní oči. Byl jsi u dojezdu rychlostní zkoušky a teď v bivaku. Jak to na tebe působí? Tak bylo to něco úžasného, je to vlastně poprvé, co se podobný závod tady uskutečnil a já jsem to nikdy neviděl ani nikde jinde, takže pro mě to bylo super. Setkali jsme se vlastně s několika závodníkama, včetně Aleše Lopraise a dneska vlastně bivaku jsme je viděli znova, takže úžasný zážitek. Jak Saudové hodnotí Rally Dakar? Najdou si k němu cestu nebo už tu cestu našli? Tak oni mají hrozně rádi auta, takže si myslím, že se jim to bude hrozně líbit. Ale zatím to veřejnosti moc nedošlo, si myslím. Vlastně ten závod je tady poprvé, takže ani moc místních jsem tam neviděl u toho dojezdu, ale rozhodně o to je zájem tady. Tím, že to vlastně tady bude několik dalších let, tak si myslím, že to prosákne i mezi širší veřejnost. Ty znáš českou komuniku, která zde funguje, dokonce snad si předsedou českého spolku? Ano, ano. Jak se šíří tahle zpráva mezi právě Čechy, kteří žijí trvale zde v Saúdské Arábii, v Riádu a v dalších městech? Tak pro nás je to super, protože vlastně nedávno se tady rozjel turismus teprve a my tady nemáme moc návštěv, takže když tady je český tým závodníků, tak je to něco úžasného. Potkali jsme tam vlastně i lidi, kteří sem cestovali do Saúdské Arábie vyloženě jenom, aby viděli závod. A potkali jsme tam některý krajany u toho dojezdu včera, který jsme třeba neviděli rok, jo. Takže to je super, že se můžeme setkávat a můžeme si potřást rukou se závodníkama. Rozhodně skvělý zážitek. Hlavní dominantou Riádu je tato stavba, která se říká Kingdom Tower. Slouží také jako hlavní orientační bod a když se podíváte, tak vypadá tak trochu jako otvírák na pivo. My jsme se rozhodli, že vám Riád ukážeme z ptačí perspektivy a proto čekáme na výtah, který nás vyveze až na vrchol této budovy. Právě teď jsme ve výšce 302 metrů, pod námi je celkem 41 podlaží a výhled na Riád je opravdu úchvatný. Ovšem, nežli jsme se dostali na vrchol Kingdom Tower, předcházela tomu rozmluva s místní ochrankou. V první fázi to skoro vypadalo tak, že se na věž ani nedostaneme. Ale když pánové zjistili, že patříme do dakarské kolony a točíme pořad pro českou televizi, neváhali ani vteřinu. A my vám přinášíme obrázky z této monumentální stavby.